Minulý týden jsme vám slíbili, že se tentokrát zaměříme na Jeřáb. A jestli vám pokaždé říkáme, že vás vezmeme tam, kam má veřejnost normálně vstup zakázán, dneska to platí skutečně dvojnásob. S kamerou jsme totiž navštívili místo, kam se dostane jen pár lidí. Horní rameno Jeřábu. Má nějakých 37 metrů. Délka ramena, znamená vyložení, je 43 metrů. A na konci těch 43 metrů zvedne 6,4 tuny. A pokud má zvedat břemena od své paty, poradí si i s 12 tunami. Když člověk tam nahoře stojí, cítí se doslova jako pták. Rozhled stojí za to. Já se vznáším, já si létám. Ze své kabiny má jeřábník skvělý rozhled na celé staveniště. Mnohatunový kolos se přitom ovládá prakticky jen s pomocí dvou páček. Tady máme detmera, ten se musí držet, jinak jeřáb vypadává. Pohyb nahoru, hák k sobě, pod sebe, hák dolů. Levá ruka, otoč doleva, otoč doprava, pojezd vozíku dopředu, pojezd vozíku dozadu. Jen tak mimochodem, do kabiny se leze po žebříku a můžu vám osobně potvrdit, že je to docela makačka. Jeřáb je pro stavbu zimáčku klíčovou součástí. V dalších měsících ho čeká spousta práce. V první fázi vlastně je to teďka pro stavbu monolitů, následně pro prefastavbu, to znamená zastropení podzemních garáží, sloupy, který vnáší tento strop, a v poslední řadě bude pomáhat ještě při stavbě ocelových vazníků samotné haly. Ale abychom se nevěnovali jen jeřábu, hodně živo je i na pevné zemi. V prvním dodatečním celku, kde minulý týden probíhala betonáž základové desky, tak se provádí vázací práce armatury oborových stěn, následně montáž bednění a samotná betonáž těchto stěn. V prostředním dodatečním celku, to je místo, kde stojí věžový jeřáb, probíhá vázání spodní výstuže základové desky a v posledním dodatečním celku se dokončují zemní práce. Postupně je také vidět na stavbě betonáž podkladních betonů dna a stěn, vzduchotechnických kanálů, dojezdu výtahů a čerpacích jímek. A co hospůdka Dukla? Tam už se pomalu, ale jistě začíná stavět. Tak z větší části je dobouráno. V prvním patře se rozjíždí postupně vyzdívky sociálního zázemí,